Takže pokud jsem správně vyudil tuhletu úseň po indiánsku, tak po namočení by měla zůstat, až uschne, měkká a neměla by stvrdnout. Alespoň ne teda, předpokládám, že ne příliš. U tohoto experimentu se mi hlavně jedná o to, aby tento střed po usušení zůstal vláčný. Tak můžete se se mnou podívat, jak schne úseň vydělávaná po indiánsku. Tady ještě je mokrá, ale tadyhle už je zcela suchá a vláčná jako předtím, než byla namočená. Ještě se můžeme podívat společně na vyuzenou kůži po usušení a tadyhle je vidět, že je to stejný. Mírná ztuhlost prý nevadí. To se rozhejbe. Ještě z druhé strany ukážu. Je to prakticky stejný. Tady to je nádherně vidět, že to je měkký. Takže to je úseň činěná syrovým mozkem. Po indiánsku lakotským způsobem.